z téhle strany, tak má nejlepší výhled. Jak jsi byla předtím? Ty dolehni. Tak a teď si naproti němu, jo? Tady. A... Le. Dobrý, neříš to, dělej. Dobrý, neříš, dělej. Takhle. Mě taky. taky. Já bych dostal šok, zahodil kreditky, peněženku a utíkal. A ještě bych za sebou řval heslo z banky.